A To je za stará to... práce, ne? No, baví hodně. To je třeba poměrně náročná scéna, kdy nebylo prostě světlo. Jako se nedá vždycky na tom natáčení, je opravdu kolikrát časový pres a není možný zvládnout, zasvítit všechny věci, takže se používá třeba i v tomto případě. Se používá teda klíč, já teda zase povypínám vrstvy jednotlivý. Takže přes klíč jsme přibarovali pole vzadu, aby nebylo zelený, aby bylo teplejší. A přes speciální, řekněme, křivky se vytáhly její obličej, v podstatě z toho tmavá, bylo takhle světlý. S tím, že jsou tady závěry někdy, kde jsem používal masku na ní, jestli se nemýlím. Myslím, že tady. Jsem použitá maska na ní. Ne, tak to není v použití. Tak moment, zkusíme něco jiného.